Je to už deset let, co dostala Česká republika šanci předvést Evropě své schopnosti. Předsedala Radě Evropské unie a k překvapení mnohých svoji roli dobře zvládala. Ovšem jen do chvíle, kdy opozice vedená sociálním demokratem Jiřím Paroubkem svrhla vládu. Promarnilo tehdy Česko příležitost na evropské scéně. Jak to změnilo českou politiku? A jak nepromarnit předsednictví příští? Mým dnešním hostem je bývalý premiér a bývalý mnoholetý šéf občanské demokratické strany Mirek Topolánek. Dobrý den, vítám vás ve studiu. Dobré odpoledne, díky za pozvání. Pane Topolánku, jak vám bylo, když si na to dnes vzpomenete, nebo jak vám je, když si na to dnes vzpomenete na ten moment, kdy padla vláda, v době, kdy vy jste byl na vrcholu své politické kariéry? Předsedal jste Evropě, účastnil jste se samitu G20, mluvil jste s nejvýznamnějšími státníky světa. Tak jaké to bylo? Za zaprvé jsem to čekal, takže jsem byl možná jeden z mála lidí, kteří nebyli překvapeni e, po tom hlasování, e, takže e, na smrt se nedá úplně připravit. To znamená, kdybych měl popsat i tehdejší pocity, e, měl jsem e, pocity zmaru, e, ztracené přežitosti a to ne pro sebe, a vlastně, když to bylo to hlasování o pádu vlády, tak já už jsem přemýšlel a v hlavě jsem měl projev, který budu říkat poslancům Evropského parlamentu ve Štrasburku hned den poté, 25. při pravidelném reportu předsedy Evropské rady. Takže musím říct, že já jsem věděl, že musím řádně dosloužit ten mandát a že není pravda, že skončilo předsednictví. To skončilo v zásadě 8. května, kdy jsme ze Strakovky odešli definitivně po Job Summitu, po Summitu východního partnerství a a uh, myslím, že to byl uh, Southern Corridor Summit, který jsem pořádal ještě tady v Praze. A pak jsem 8. si s Achtovkou došel pro věci do kanceláře ve Strakovce a odešel domů. Takže tehdy skončil v i když jsme formálně ho do konce června ještě organizovali jako Česká republika. Říkáte ale, že jste to věděl. Často mluvíte o tom, že jste byl jediný, kdo věděl jistě, mm -hmm. že ta vláda padne v ten moment, kdy padla. Ale to jste věděli jenom pár hodin, protože vy sám jste mluvil o tom, že během noci byla jednání, kdy jste si zajistil, jeden z potřebných hlasů pro vládu. Já jsem tomu zaprvé úplně nevěřil. Myslím, že panu Soukupovi a posloucháme ho na Barandově, nelze věřit dodnes na tehdy, když se motal kolem politiky a vodil si na provázku ty dvě poslankyně za stranu zelených. Já jsem určitý, určitý náznaky měl delší dobu, scházeli se lidi někdy na malostranském náměstí, někdy někde jinde. E, Věděl jsem, že bude problém a navíc ta předehra započala už někdy v roce 2008, kdy e, tehdy e, Hamáček a Vondra jako emisaři obou stran měli připravit dohodu mezi, e, mezi vládou, e, především občanskou demokratickou stranou a mezi sociální demokracií jako nejsilnější opoziční stranou, která by fungovala během předsednictví. Protože jsme věděli, že e, ta agenda, natolik rozsáhlá, že nebudeme úplně zvládat jednání v poslanecké sněmovně a nebudeme úplně schopni řešit všechny problémy doma a potřebovali jsme mít krytá záda, jako to měl třeba Janes Janča ve Slovensku a jiní státníci v Evropě během předsednictví třeba belgického, kdy taky neměli vládu, neměli vládu a tak dál. To znamená, tehdy jsme se nedohodli, tehdy mě Zaurálek vydíral odchodem vojáků z Afganistánu a zrušením poplatků a bez této dohody bylo na snadě, že dřív nebo později při takové když jsme byli 20 hodin denně v permanenci a neměl jsem ani ministry, ani místopředsedy vlády v České republice, to dlouho nemůže vydržet. A když se na to díváte dneska zpětně, to malinko tedy přeskakuju, neříkáte si, že jste to přece jenom měl slíbit? Že jste měl slíbit v podstatě všechno, co po vás chtěli, abyste mohl podepsat takový toleranční patent, řekněme? <hým> Tak to si myslím, že to jsem udělat tehdy nemohl. Mohl jsem možná ustoupit během těch vyjednávání o vládě v předvečer toho hlasování. Uh, nicméně ono to bylo trochu složitější. On tu vládu uh, takhle formálně zvenčí shodil Jiří Paroubek a Vojta Filip, ale to bylo už páté hlasování a bez těch kolaborujících hlasů právě těch dvou poslankyň strany zelených, Zubové a Jakubkové a bez bývalých členů ODS a lidí, kteří měli blízko k Václavu Klauzovi a to byl tlustý až vypil, by ta vláda nikdy nepadla. To znamená v momentě, kdy jsem věděl, že ráno jsem se dozvěděl, že nemám ten slíbený hlas, té poslankyně strany zelených, tak jsem věděl, že vláda padne a neustupoval jsem potom už ani o milimetr. Bylo to zbytečné, ta hra byla takto rozehrána a byla to nesmírná škoda. Ne pro tu vládu samotnou, ale právě probíhající krize světová od druhé světové války, největší krize, kterou jsme tady, kterou jsme zažili v tom demokratickém světě a do toho všechny problémy, které se na nás hrnuli, tak spíše umocnili, právě ten pád vlády umocnil, jakoby ty problémy v následující době. Neměli jsme regulární vládu a přišly všechny ty věci veřejné, ti Bartové, to znamená 24. březen 2009, vy si měli demokrati zapsat jako určitý, nevím, co to bylo za den, jo? nějaký černý pátek české demokracie. Vy často mluvíte v souvislosti s pádem vlády o tehdejším prezidentu Václavu Klauzovi. Konec konců, i když ta vláda padla, tak jste říkal, tuším, že se pád vlády slavil na Mariánském náměstí, na Pražském magistrátu, na Pražském hradu, hradě a v Kremlu. A jaká přesně byla role Václava Klauze v tom pádu vlády? Mm, já to dodnes nevím. On potom bagatelizoval ten pád vlády tím, že se vlastně nic neděje. Teď vlády padají, budou jiné. Já jsem potom vlastně nechtěl připustit, aby to byl on, kdo bude sestavovat tu příští vládu. Proto jsem udělal tu poměrně nešťastnou dohodu s Jiřím Paroubkem na panu Fischerovi což asi nebyl úplně dobrý nápad, byl to jeden z mých slabších dnů, musím říct. Václav Klaus dlouhodobě těžce unášel vůbec moji pozici v čele ODS, změnu politiky, kterou ODS zaznamenala, taky nás to vyneslo až ke 40% preferencí, což není zadarmo, to prostě stojí, určité programové ústupky, není ten program tak rigidní a velice těžce nesl i náš úspěch během předsednictví, muselo pro něho být velmi složité, když za ním chodil Ondra Schwarzenberga, Topolánek, řešit ty velké věci a on u toho vlastně nebyl. On vlastně nebyl tím hlavním protagonistou a myslím, si, že to vadilo i Jiřímu Paroubkovi, který měl velmi zbytnělé ego a to si myslím, že nakonec, přestože vypadalo překvapeně po tom hlasování, tak ho svým způsobem uspokojilo, že ta vláda padla, ta nenáviděná Topolánkova vláda. Mluvili jste o tom někdy s Václavem Klauzem, nebo jste neměli potřebu to řešit, rozebírat? Já jsem byl k Václavu Klauzi, Klauzovi leta loajální i po té, co jsem odešel z politiky. Musím říct, že člověk nemá v sobě nosit zášť, je to politika a politika není jednoduché řemeslo, je to jízda na tygru a člověk má být velmi rezistentní proti těm tlakům, což se mi dlouhou dobu dařilo. Já jsem s tím o tom nikdy nemluvil, i když se potkáváme sem tam, myslím si, že dnes duo Klaus ještě neřeklo poslední slovo. Já jsem rád, že mají menší vliv na ODS a, a že ODS se může stát tou e, nikoli pro unijní, ale pro evropskou alternativou, e, která má pravicovou politiku a dává voličům České republice nějakou naději na rozumnou vládu. Říká můj dnešní host, kterým zůstává bývalý premiér Mirek Topolánek. Jak na pát vlády reagovali lídři ostatních evropských zemí? Třeba kdo byl první, kdo vám volal? to musím říct, že... Myslím, že neobvyklejší věta byla It's foolish, jako je to totální bláznovství. Já jsem hned druhý den vlastně měl možnost zažít na vlastní kůži ten obrovský tlak socialistů a tehdy to byl Schulz a tehdy to byly nejrůznější obskurní figury té evropské politiky, kteří mě vlastně skákali do řeči během jeho vystoupení, toho pověstného vystoupení Highway to Hell, na základě kterého jsem se stal hvězdou amerického tisku, neslavně proslulou, když jsem poslal Ameriku do pekel reagovali na to samozřejmě tak, jak oni nebyli zvyklí, že by nebyli schopni ty země vyřešit své problémy speciálně během předsednictví, kdy třeba ta Belgie neměla vládu ještě déle jak my a to předsednictví zdárně přežili. E, to bylo ještě předsednictví plnohodnotné, to znamená s tím, že ještě před Lisabonskou smlouvou my zeměli měli opravdu výrazné pravomoci, které jsme využívali a vlastně jsme tu váhu země zvýšili během toho předsednictví podstatně výš, než by přislušil její velikosti počtu obyvatel i díky který měl obrovskou reputaci tady v Evropě. I díky tomu, co se museli řešit. Krizi plynovou mezi Ukrajinou a Ruskem, krizi v pásmu gazy, finanční krizi. Byli jsme účastní jednání G20, těch největších státníků světa toto všecko, oni reagovali, oni to vůbec nepochopili. měl jsem, mluvil jsem o tom tak nejvíc asi s Davidem Cameronem, možná s Merkelovou, ale jinak jsem neměl možnost, protože to jelo pořád dál a 8. května jsem se ztratil. Už jsem s nima, s některýma vůbec nemluvil nikdy. No. A přáli, přáli, nám to některé země a ptám se, protože narážím třeba zejména na Nikolase Sarkozyho, francouzského prezidenta tehdejšího, který už dopředu spochybňoval to, jestli Česká republika vůbec dokáže zvládnout roli předsednictví jako nová členská země. Tak jak jak reagoval na tohle? Myslím, že nejlépe to popsal Jiří František Potužník v té knize 100 dní v čele Evropy až do demise vlády, kdy na tom střetu Topolánek Sarkozy byla vlastně trochu vystavěna celá ta, celá ta doba. Bez podpory Angely Merkel bychom nikdy nebyli schopni čelit tomu tlaku, který vytvářela francouzská administrativa, jak si chtěla ukrást část toho předsednictví a my jsme to ustáli z té doby se datuje určitý vtípek, kdy se novináři ptali, nevím, jestli čeští Sarkozy, o co říká na to Topolánkovi vlády a Sarkozy na to odpověděl sarkasticky, sar Sarkozy, na to odpověděl, a kdo je to Topolánek. A když se ptali mě, co říkám na to, že Nikola Sarkozy reagoval, tak to já jsem řekl Sarkozy, Sarkozy, není to ten manžel od Karlo Bruny, takže my jsme se fakt rádi neměli, no jsme oba pryč. Myslím si, že politika je v tomhle spravedlivá relativně. No a jak to bylo dál? Vy jste se dohodli s Jiřím Paroubkem na tom, že úřednickým premiérem se stane Jan Fischer. Navrhl ho tehdy Petr Nečas po velkých jednáních. Já se navrhl první jméno, to mi Jiří Paroubek zavetoval, nebudu ho říkat, ale nebylo by to špatné jméno, pak se navrhl druhé jméno, byl jsem jako na forhendu, to, se, to byla žena dokonce, to se nelíbilo Jiřímu Parobchovi taky a pak přišel na tom společném jednání Petr Nečasti jménem a já říkám, tak to je člověk, který na té vládě sedí, trochu tu agendu asi má naposlouchanou, asi umí řeči, no, tak on to předsednictví nějak dodělá to byl můj slabší den, měl jsem, měl jsem počkat do rána, do té doby bych věděl, že byl členem komunistické strany a, a, že to není úplně dobrý kandidát za ODS. On taky se necítil být vázán jakoukoliv, jakoukoliv že, by, že, by, prostě byl rád, že, že zrovna já jsem si ho vybral, nechoval se tak, mluvil o nás velmi pejorativně, na jeho vrubde například těch 250 miliard fotovoltaiky, kdy vlastně neprosadil to, tu změnu toho zákona, kterou jsme s Paroubkem společně za ním přinesli. Musím říct, že to byl velmi nešťastný krok. Byl tam nakonec déle, než jsme čekali, a, a připravilo to fakticky ty změny, které přišly s těmi dalšími volbami. Ale pokud jde o to předsednictví, tak tam to v podstatě doběhlo, doběhlo tak, to bylo při, jak bylo připraveno předsednictví. Doběhlo to samozpádem. Ne? Už jsme tu roli určitě nehráli takovou na tom, na tom druhém samitu, na tom, na tom před koncem, ten, myslím, v květnu, tak určitě jsme nehráli tu roli, kterou jsme hrát mohli. A je to předsednictví, když bych to schrnula? Byla nebo nebyla to promarněná šance pro Českou republiku? My jsme ji určitě nepromarnili, nicméně ten pohled na Českou republiku. Já nechci říct, kolik jsme tím ztratili miliard dolarů, to by, bylo, to by bylo možná laciné, ale my jsme tím jenom potvrdili pověst lidí, kteří nejsou schopni nějakou věc dokončit. Byla to oplomaděná šance určitě, protože ten začátek a do toho března, teda poměrně unikátní, byl velmi dobrý a naopak jsme získávali dobré jméno i při vyjednávání poměrně velmi komplikovaných věcí. A ta administrativa a ta diplomacie česká, to nejenom Topolánek, Vondra a Schwarzenberg, ale ty, ta armáda těch, ty tisíce lidí, které na tom pracovali, získali ostroj, které se nestratili. Dneska pracují ve strukturách nejenom tady, i v Evropě a potkávám ty lidi a mám z toho dobrý pocit, ale ta šance pro Českou republiku byla promarněná. Říká můj dnešní host, kterým zůstává bývalý premiér Mirek Topolánek. Pomalu se blíží další české předsednictví, které bude ve druhé polovině roku 2022. S jakými cíly nebo prioritami by tam Česko mělo jít? Vím, že to je jediná role. Platí Lisabonská smlouva, především země možná. Ne, mají jiný, jinou pozici. Ono to má domácí konsekvence, bude po volbách v té době. Pokud Andrej Babiš nebude ve výkonu trestu, což v podstatě je docela možné, pokud bude e, příští měsíc podle plánu státního zastupitelství obviněn nebo nebude, to zatím tak, předbíháme. Tak předbíháme, ale pokud nebude ve výkonu trestu, je docela možné, podle to, to u nás vyvíjá, že vyhraje volby. To znamená, je docela pravděpodobné a možné, že bude tím předsedou Evropské rady, ale v úplně jiné pozici, než byla ta před Lisabonem, je to spíš zprávce toho úřadu e, organizuje ta setkání udržuje v chodu tu agendu, obětuje tomu část toho úřednického a diplomatického aparátu. Každopádně, přesto, že to předsednictví není plnohodnotné v tomto smyslu, měli bychom mít nějaké domácí cíle. Ty domácí cíle musí korelovat nebo musí být v závislosti na, na, na našich národních zájmech. Každá ta země se snaží během toho půl roku dovyjednat věci, které předtím nebyly schopni dovyjednat, anebo přinést nějakou agendu na stůl, která je výhodná pro ten stát to si musí určit ta vláda. Budou to připravovat zřejmě úředníci už dlouho předtím, než ty volby proběhnou, takže vlastně ta nová administrativa, která nastoupí a která potom povede to předsednictví, by měla verifikovat ty plány, by měla se soustředit na jednu, na dvě věci, které chce prosadit mimo vlastně tu běžnou agendu, kterou spravují toho půl roku pro celou Evropskou unii. Neumím říct, co by to mělo být, protože nevím, jaká bude vláda v roce 2021. Když bylo přeci za vaší doby, tak vy jste se hodně opíral o podporu Angely Merklové a Německa, ale i dalších států, tedy abychom byli spravedliví. Andrej Babiš v tuto chvíli, zdá se, se poměrně soustředí na spolupráci se zeměmi Vyšegrádské čtyřky, velmi pozitivně se stavil například k maďarskému premiéru Viktoru Orbánovi. Nakolik silná by byla pozice, pokud by byla opřená právě o tyhle ty země? Stačí to? Musím říct, že za mě ta pozice toho Vyšegrádu byla ještě daleko silnější než dnes, protože přece jenom Polska maďarská politika reprezentovaná Jaroslavem Kačinským a kontroverzním Viktorem Orbánem trochu dělí celý Vyšegrád a způsobuje vrázky, myslím, že lidem v Bratislavě, Praze, v Bruselu a Berlíně taky. Za nás ta pozice byla daleko silnější. V Maďarsku byl tehdy Ferenc Durčáň, což byl socialista, Fico na Slovensku, taky socialista a v Polsku byl tehdy Donald Tusk, což je dnešní vlastně jakoby prezident Evropské Unie, my jsme měli velmi silnou pozici vyjednávací a komunikaci s Británií a vlastně během toho předsednictví i s Německem, která nám umožňovala některé věci prosazovat, i když ty klíčové se nám prosadit nepodařilo. Na to jsme nikdy sílu neměli. Ani ten Vyšegrád, ani ve spolupráci s Brity. No a co, my budeme přebírat předsednictví stejně jako za vás po Francii. Měl by se premiér Andrej Babiš soustředit na to, aby si budoval s Francí co nejlepší vztahy, aby tahle silná evropská země stála na naší straně, nebo je to zbytečné? Francie žije svůj e, mnoha letý sen e, superpower velké mocnosti, nikdy na ní ni nedosáhla. E, každý prezident Francie se chová relativně přezíravě e, k zemi, jako je Česká republika, ať už to byl Mitterrand, nebo to byl Chirac s jeho výroky, nebo to byl Sarkozy, e, nebo je to třeba Macron. E, musím říct, že e, Babišova výhoda by mohla být, že e, umí francouzsky, pohyboval se v tom prostředí, e, má tam navázané nějaké vztahy, podle mě je dobrý si držet tu Francii od těla, protože oni stejně jako vždycky, stejně ať už to bylo ještě před vstupem České republiky, to bylo Švédsko, které nastupovalo po Francii, protože sedíme přesně za sebou, Francie, Česká republika, Švédsko. Než se vřadila Česká republika, tak to byla právě Francie, která spochybňovala švédské předsednictví. Takže se může nadít úplně stejné situace, i když ten tlak ze strany Francie potom, poté, kdy ta to přednictví není plnohodnotné, nemůže být takový, protože ani výtlah té země, ať už, jí, ať už dělá to předsednictví kdokoliv, není takový, jako byl dřív. To znamená, já si myslím, že není třeba dělat něco, něco, navíc. Výhodou Andreje Babiše je, že, že francouzsky, německy umí, takže on se s těmi dvěma hlavními zeměmi direktoriátu dohodne a s těmi představiteli, ať už to bude kdokoliv v té době. Jak si, jakou roli během toho předsednictví může mít prezident Miloš Zeman? To bude těsně předtím, než mu skončí jeho druhý prezidentský mandát? Já doufám, že bude co nejméně škodit to předsednictví je věc, na které, na které ta země, když se jí nepodaří prosadit žádný z těch svých cílů, vlastně nemůže vydělat. Většinou musí prosazovat věci, pro které by v době, kdy nepředseda ani nehlasovala. To znamená, důležité je, jakým způsobem si Babiš se Zemanem ty role rozdělí, nebo ten člověk, který bude premiérem České republiky, ať ten předjímám, a Zeman rozdělí. My jsme to rozdělenost s Václavem Klausem nějak měli, ne úplně k jeho spokojenosti, protože ta agenda je přece jenom hodně exekutivní a v tom smyslu ten prezident nemá žádné pravomoci. Já jsem vždycky říkal, tak já sámi pošlu půlku ministru a já tam s vámi servát o stoličku jako Donald Tusk s Lechem Kačinským prostě nebudu. To znamená, ten prezident nemá takové pravomoci, ale může škodit výroky, může pomoct výroky, může nějakým způsobem hrát tu roli i v cestováním a v diplomaci, což teda v případu Miloše Zemana nepřichází moc v úvahu. Takže myslím si, že on si to užije, ale jestli to bude dobře nebo špatně pro tuto zemi, to netuším. Mimochodem ještě na závěr by mě zajímalo, jak podle vás promění Evropskou unii příběh, který teď sledujeme a je hlavním příběhem pro Evropskou unii a to je odchod Velké Británie. Odchod neodchod Velké Británie z Evropské unie. To vůbec nevíme, jak to skončí. Jedna z těch variant je, já ji nepokládám za šťastnou, že parlament odhlasuje revokuje své rozhodnutí o platnosti referenda a může dojít buď k novému referendu, anebo se dostaneme do stavu minus dva roky. Myslím si, že. Ovlivní to Evropskou unii každopádně, ať už Británie zůstane nebo nezůstane. Ten způsob vlastně celého Brexitu, způsob toho vyjednávání naznačuje, že v zásadě nebyl nikdy v Evropě zájem na tom, aby to dopadlo dobře ten článek 50 není napsaný tak, aby umožňoval volný odchod jakékoliv země, která se rozhodne, takže bude to pro velké přemýšlení pro všechny, protože ať už to dopadne jakkoliv, tak není vítězů a Británii to rozdělilo jak lidsky, ta země je rozdělená politicky, ty strany jsou dneska štípnuté a bude trvat hodně dlouho, než se z toho Británie zpamatuje. Říká můj dnešní host, kterým byl premiér, bývalý premiér Mirek Topolánek. Děkuji vám za návštěvu ve studiu. Já děkuji za pozvání a pěkný den. A od mikrofonu se loučí Marie Bastlová.